Mladší dorostenci FC Vsetín mají za sebou 22. kolo Moravskoslezské fotbalové divize. V sobotu 1. dubna hostili na Tyršovce Celek Uničova. První půle určila i konečný výsledek utkání 1-1. Výsledek 1-1 my můžeme brát všema deseti, protože soupeř byl lepší. To všichni viděli, že byli lepší a že jsme jenom čekali na gol, takže my můžeme být rádi za ten výsledek. Výsledek ale mohl dopadnout ve prospěch domácího týmu. Herně jsem spokojen nebyl, myslím si, že jsme dneska to utkání moc nezvládli, ani co se týká po stránce herní, ani byli jsme neukáznění a myslím si, že to bylo jedno z našich nejslabších utkání. Jsme schopni hrát daleko lépe. Předsezónní plány mladšího dorostu nebyly nijak ambiciózní. Tak my, co se týká plánu, tak z mladších dorostenců chceme si kluky připravit pro starší dorost. Starší dorost máme cíl to vyhrát a samozřejmě tady ty kluky z mladšího dorostu chceme si připravit pro starší dorost, takže to je náš cíl. Starší dorost vyhrát soutěž a tady ty mladší dorostence, aby to plynule navázalo na ten starší dorost. Další utkání odehrají Mladé naděje na domácí půdě 30. dubna proti Novému Jičínu.